Tam, ahoj všem knihomolům, vítám vás u unboxingu. Promiňte, že jsem tak šílená, ale je to proto, že jsem teď vážně hodně šťastná. Přišel nám totiž balíček z Euromedia, alias teda z Baxu. A je plný čeho? Knížek. No a já mám strašnou radost z toho, že vás unboxingy baví, a protože vás baví, tak i teď se pojďte podívat, co nám to přišlo, a společně si tady tuhle nádheru rozbalíme. Pamatuješ, co tam je? No ne všechno. Doufám, že máte radost, protože mě furt říkáte a píšete mi o video s mamkou, tak tady už jedno máte. Zdravím. Do čeho já tě neuvrtám, že? Jak to, že jsme to lepší? To mám ráda. Ničíme to. Yeah. To je pěkný. To je hodně, že? Vyskládáme to na stůl. Tak vám to tak budem ukazovat, tak máme tady knížku, jak mi Francie zachránila manželství. Počkej, maminko, jdeš moc rychle. Toto je skalpák. Aha. Zakrátel svýho tata, tady máme thriller Hrob mé sestry. Počkej, jdem fakt moc rychle. Počkej. Další thriller Ohrožená. Potom tady máme strašně krásnou knížku z nakladatelství Moto a co kdyby to bylo jinak, což vlastně pracuje s třemi verzemi budoucnosti. Potom tady máme thriller Spánek a smrt z nakladatelství Brána. Další thriller z nakladatelství Moto Volání anděla. A potom, protože maminko se ti líbila ta autorka, že? Teď tady máme od Tamary McKinley Poslední valčík. Máme tři. Tady. Ostro ztracených snů. Tady bohužel v paperbacku. A Nespoutané dálky, a tu autorku moc doporučuju. Hrozně moc se mi líbila. Tak, a teď si to prohlédneme, jo? Aha, už to vypni. Už to mám vypnout, tak to bylo fakt rychlý, tak doufám, že vám to nevadí, že to bylo tak moc rychlý, ale taková je realita. My to prostě vybalíme, roztrháme věci okolo. Vrhneme se na to a teď jdeme studovat anotace. A teď si jdeme číst anotace. To jestli mějte hezky a když tak mějte vědět, jestli vám nevadí takové krátké unboxingy, ale jsou reálné. Tohle oni i u nás probíhají krátce, my se na to vrhneme jak bleky. Přijde pan pošťák, my nadšeně zakřičíme jupí, odděláme pejsky, roztrháme krabici a jdeme si číst anotace. A to si úplně užíváme. Poprvé otevřít knížku, přečíst. My vlastně první čteme anotaci. Platí pravidlo, že nesmíme se podívat na stránky. Jenom anotaci, potom třeba kousek, co je jako reklama vzadu, a o autorovi. Ale jinak se nesmíme podívat do knížky. To je zákaz. Tak, tak. A ještě teda já vždycky kontroluju, jestli jsou ty knihy v pořádku. Takzvaně křupavé. Předveď. A myslíš, že tady nemá být přebána tady téhle? Předveď, jak má křupnout. Já to nemůžu ničit, tak to předveď ty. Já na to nemám prostě gulata. Jirenka je na to uchylná. Ne, právě to podle ní knížka musí křupat, protože jinak není nová. Takže poslouchejte. Ty to neslyším. Ježíš, to ničíš, počkej, už ne. Vidíš, teď je tam rýha. No. Ahoj. Tak. Uvidíme se brzo.